den vám přeju, vítám vás u mého dalšího videa. A před tady tím videem bych se vám strašně moc chtěla omluvit, že jsem nevydávala videa tak, jak jsem měla, protože jsem vám říkala, že budu vydávat videa vlastně středy a neděle. A bohužel tomu teďkon tak nebylo, protože mi i celkem bolely zuby, takže jsem bohužel neměla náladu lauter na nic, fakt jakože na nic. A komu bolí zuby nebo komu bolely zuby, tak ví, jaká je to bolest, že to fakt bolí. Teď mi ještě pořád bolí, ale už je to opravdu mírnější, takže jsem opravdu strašně moc ráda a už jsem objednaná i k zubaři, takže top. A my ho máme vlastně s Markem na Slovensku, takže bych vám možná i mohla natočit nějaký vlog ze Slovenska, až tam půjdeme, možná vám ukážu i kliniku, protože ta klinika je úplně úžasná, je opravdu skvělá, nádherná a když byste viděli jenom třeba i ty jejich záchody, to není prostě klinika jako u zubaře, nebo prostě ano je, ale vypadá to fakt krásně, takže bych vám to tam taky možná chtěla i natočit. Ukážu vám tam naši oblíbenou restauraci, kam chodíme vždycky, když jsme na Slovensku. A teď vlastně tam poletíme. Pojedeme poprvé i s malým, takže jsem strašně moc ráda, že tam takhle pojedeme s ním, no. A vůbec o čem bude toto video dnešní. Já bych vám tak nějak chtěla povědět, co používám vlastně za produkty na intimní péči. Je to docela nevšední video, je to hlavně jako pro holky, takže se pobavíme takový girl talk o tom, co vlastně používám, protože i dost slečen mi v Q&A píše právě, jaká je moje péče na intimní partie, protože to mám samozřejmě i mladší kategorii, a teďkom především maminky. Jsem za to strašně moc ráda, protože jsem taky maminka, ale jak říkám, mám to i teda mladší slečny a tak dále a ty se mě právě na to ptají, nebo co vlastně na to všechno jako používám a tak dále, jakou žiletku a tak. Takže o tomhletom si dneska budeme povídat. Jako první bych asi začala tím, jaké produkty teda používám. Potom se do toho nějak jako spustíme, nemám to úplně jako naplánovaný, co a jak vám budu říkat, ale čím bych začala jako první, tak je to, jaký dělíky používám na, jaký budeme říkat, na broskvičku. Já nevím, prostě chápete mě, nechci tady mluvit úplně, jo, takže tak. Moje oblíbená značka je Chili. Není to spolupráce, kdyby byla spolupráce, tak budu vděčná, protože moje produkty docela hodně rychle mizí a používám to fakt jakože furt. A samozřejmě nepoužívám jenom gelíky, ale taky i vlastně intimní ubrousky a tak, ale k tomu se dostaneme. Takže, čím bych teda začala? Používám, já jsem vždycky používala jenom jeden produkt od Chili a používala jsem vlastně ten zelený, fresh, protože jestli náhodou jste to někdo už měl, tak víte, že je to i velice příjemný pocit, když si dáte právě ten gelík zelený, fresh, protože je to takový peppermintový, je to opravdu takový svěží a fakt se cítíte úplně jako svěže, že fakt jako jste čisťonky, krásný, jo, protože nejen opravdu, že se musíte počívat o celé tělo, ale právě i o ty intimní partie, abyste právě nemuseli chodit tamhle na Gindu s nějakým problémem, jo. Doufám, že chodíte každý půl rok na Gindu, protože se tak má, takže tak, abyste tam neměli nějaký prostě blbůstky. Každopádně, takže já používám teďko tyto tři. Zelený mi došel. Jo, já to tak nějak jako střídám a tak, takže tento červený slouží, jo, jinak by the way se mi strašně moc líbí teďkon ty jejich nový designy, jo, ty pastelový se mi strašně moc líbí, takže i proto jich mám možná tolik, protože jsou mi ty koupelně jako líbě vystavený, no ale to nevadí, jo, to prostě já to kvástem. Takže tenhle ten červený je vlastně gelík, když máte vlastně menstruaci, tak používám tenhle ten gelík. Potom máme tady takhle modrý, to ani nevím na co je, ten používám. To už tam taky nemám tam možná takhle. Tenhle mám úplně novej. A ten jsem právě zkoušela úplně poprvé, abych řekla pravdu. Já vám to tady tak nějak přečtu, protože úplně nevím, jako k čemu to slouží, ale možná začnu ještě s tou na menstruaci, s tím gelíkem. Tak čtu, jo. Dodává pocit svěžesti, čistoty a ochrany během menstruace díky látkám s ochranným a protizápachovým účinkem. Nepomáhá chránit intimní rovnováhu díky složení z pH 3,5 a bla bla bla. Takže to je opravdu ten gelík na tu menstruaci.
Potom tady ten modrý napomáhá vás chránit v nejrizikovějších chvílích, například když jdete do bazénu nebo do posilovny, je obohacen o výtažky z tymiánu a šalvie. Proto ho taky používám co nejčastěji, já jsem teda zapomněla už na co je vlastně, ale připomněla jsem si to, je to vlastně, když chodíte často do posilovny. Já jsem teď začala taky cvičit, zrovna teď jsem už taky oblečená, protože jdeme s Markem cvičit, jdem tam s náma i malej, protože tu posilovnu známe. Je tam i jako dětský koutek, je tam moje kamarádka, takže tam budeme pobobíhat, budu cvičit u nich, takže to je strašně super. Takže tohle je opravdu úžasný. Další je tenhle ten růžový. Jo, a tady ten vlastně na tu nejcitlivější vlastně pokožku. A je vlastně obohacen o výtažky z aloe a bylínu. Takže tak, já jsem vlastně teď zkusila tenhle ten pro citlivou pokožku, protože jsem nevěděla, já vám to řeknu, byla jsem poprvé na brazilské depilaci. Já jsem prosím vás pěkně nikdy nebyla na brazilské depilaci a proto jsem si vlastně koupila tenhle ten růžovej, kvůli tomu, kdyby náhodou moje pokožka byla citlivější, než byla. Proto jsem si to vlastně koupila. Tenhle ten. Takže jinak, co se týče teda té brazilské depilace, já vám potom ještě budu povídat asi o tom a jenom prostě víte teda zatím, že jsem byla na brazilské depilaci, pak vám řeknu více, abych neskočila od tématu. Potom, co všechno používám od Shelly, tak je zase opět tady ty ubrousky na cesty. Je to opravdu úžasný, můžete s tím chodit úplně všude, do kabelky se vejdou opravdu úžasně a nevím, co si budem já úplně jako... někdy se vám stane třeba, že jdete do nákupáku a právě ten toaleták není, tak proto radši nosím všude tyhle ty intimní ubrousky. Jak už jsem říkala, tenhle ten Chili Fresh, ten zelený je opravdu úžasný. Ten asi mám fakt jako nejradši, já nevím, proč ho nemám teď v těch dělíkách, ale je to fakt jako úžasný jako pocit. Pak tady už jsem teda říkala, tenhle ten jako do posilovny. A při menstruaci to už mi teď došel, musím si koupit. Byla jsem právě teď v Techě nebo nevím kde, v Rossmanu a právě tam neměli při té menstruaci už ani ten gelík, že to měli vyprodaný, takže to možná teď jede. Takže to je teď tohleto. Dostáváme se k tématu holení. Já si holím teda žiletkou, já jsem vám ji jako přinesla, abyste ji jako viděli, je to takový divný, ale prostě často se mě na to ptáte, fakt i jakou používám. Používám takhle od Gillette Venus, je to vlastně právě na ty intimní partie, takže tohle je ta žiletka, pak si budu vyměnit akorát teď nový nástavec, takže to je, tohle to používám, tuhletu žiletku, jsem s ní moc spokojená. I když teda co si budeme, nevím, jak to máte vy, ale mě někdy třeba vyhovují spíš jako pánský žiletky. Já vím, je to divný, ale je tomu tak. Třeba na nohy fakt jako používám jako pánský žiletky, protože jsou prostě, přijdou mi jako lepší. Schválně mi napište do komentářů, jakou žiletku používáte vy, protože jestli jste třeba opravdu jako za taky ty pánský žiletky, protože už jsem se taky jako setkala se spoustou slečen, že ty pánský prostě jim vyhovují víc, tak mi to klidně napište, budu ráda. A schválně jsem zvědavá. Jako vlastně gelíček, doufám, že se tu nikdo nemije tamhle mýdlem a neholí se tím, ale tak jako, nebo doufám. Nemělo by se, protože vlastně neměly by se prostě intimní partie mít mejdlem nebo jako třeba s prchovým gelem a takhle, jo. To by se fakt nemělo, protože tam jsou prostě jiné složky a právě potom můžete dostat nějakou prostě tu bakterku, kterou fakt nechcete, protože si ji budete muset léčit a tak dále, takže to opravdu nechcete. Takže opravdu volte právě i ty gelíky na intimní péči, fakt jako je to důležitý, abyste se tady tomu všemu zabránili. Já teda používám vlastně na holení tady není to vlastně pěna, je to gel. Já jsem vždycky používala pěny, teďko vám neřeknu úplně, jak se jmenuje ta značka, ale prostě takovou pěnu, nevím, stojí asi 119 korun. Vždycky jsem používala buď avokádový nebo něco a bylo to fakt super, ale teď jsem si nově kupovala právě tady tu Satin Care a myslím, že je to i k té žiletce právě. Ono to třeba vypadá i podobně, že je to vlastně do té kolekce, nebo jak to mám říct, jo. A je to vlastně jasný, použít pro ochranu pokožky při holení, jasně. No, takže tady to a myslím si, že i jako to holení je snazší, ale to jsem měla jako i s tou pěnou. Nevidím úplně teď ten rozdíl, jo, toho, takže vám nemůžu říct, co je úplně pro mě nejlepší. Prostě berte
to, co vám jako vyhovuje. Pokud vám vyhovuje pěna, tak volte pěnu, pokud chcete spíš jako gelíček, tak zkuste tohle. Ale tohle si myslím, že je jako dražší než ta pěna. Ta pěna opravdu jako stála, myslím, 119 a tohle stálo přes 300. Tak tohle je trošičku dražší. Poholení používám ještě Shave Serum. Je z Primarku. Vypadá takhle a je opravdu jako úžasný. Stojí 15 Kč, máme tady i tu. Je to melounový, máte tam takovou tu a fakt to krásně voní. A nejen, že to používám na intimní partie, hlavně to nepoužívejte nikdy zevnitř, fakt jako nikdy nepoužívejte, to fakt ne. Používám to vlastně i na podpaží poholení, i na nohy poholení a teda i tam dole na bruskovičku. takže to je fakt jakože super. Potom vám to ještě na konci jako ukážu všechno, abyste viděli. Takže to je z Primarku sérum. Já jsem se musela jít udělat pití a zrovna mi začalo pršet, tak snad to nebude tady nějak vadit v tom videu, ale super. Jinak jsem si koupila termohrnek Stanley. Už jsem strašně dlouho nad ním uvažovala, tak jsem si to konečně objednala a jsem strašně moc ráda, protože je to úplně úžasný. Jinak vejde se to do auta, do té přihrádky na nápoje a vydrží vám tam led třeba 2 dny klidně, jo. Takže jako je to úplně úžasný, zkoušeli jsme to právě s Markem, že jsem nechala takhle přes noc ten led a to si teďkon pište, že bylo vedro a teďkon teda prší, ale bylo fakt vedro a ten led tam jako zůstal, což jsem se jako divila a jako wow. Horký nápoj jsem do toho ještě teda neskoušela, ale studený fakt jako úžasný. Jako další bych vám asi chtěla teda, s těmi produkty teda už jsem dokončila, to je všechno, co používám vlastně na intimní partie. A co jsem vám ještě chtěla říct, jenom abyste si třeba dávali pozor, protože to třeba i někteří z vás nevíte, tak, že vlastně ty intimní partie si fakt jako vysoušejte po ty koupeli nebo po bazénu úplně, no prostě vždycky, když se namočíte, tak se fakt jako vysušte úplně jako do sucha. Protože právě to vlhko je jak dělaný právě na nějaký vznik těch bakterií nebo mykos a proto si fakt jako měňte každý 2-3 dny jako ručník, opravdu je to fakt důležitý a nezabráníte tomu jako, nebo jsem to řekla špatně, zabráníte tomu jako, ještě jednou, zabráníte právě takovýmhle šílenostem, prostě občas se to stává samozřejmě někomu, ale opravdu si na to dávejte pozor. To je hlavně pro třeba ty mladší slečny, který to o tom neví. Každopádně, že jsem vám teda chtěla říct něco o té brazilské depilaci. Mě vlastně brazilskou depilaci doporučila moje kamarádka, že je to opravdu super. A byla tam 5krát a už se už se vlastně holí třeba jenom jednou za 14 dní, což je úplně úžasný. To je fakt jako, to je sen snad každý holky. Já už tady možná někomu vyprávěla, že já musím zavřít okno, protože mě to úplně vyrušuje. Tak, máme zavřeno. Já už jsem tady právě někomu i vyprávěla, že nevím. No. Jo. Už jsem vlastně tady i vyprávěla někomu, nebo prostě někde jsem říkala, možná v Girl Talku, že se musím fakt holit jako furt, protože jsem tmavý typ a fakt jako, nevím, nohy prostě každý druhý den, fakt jako, je to fakt naprd. Takže tak. No a ta brazilská depilace, ona mi to vlastně říkala ještě kdysi dávno, moje kamarádka, ale já jsem se toho fakt bála, protože když se řekne brazilská depilace, tak si řeknete, že to fakt jako bude muset jako bolet, nebo že to musí bolet, prostě to je ten horký vosk, nebo prostě to a všechno jako dohromady, tak úplně jsem se toho bála, ale teď, jak tady byla u mě kamarádka, právě se šla podívat na Kiliánka, tak jsme se jako povídali a takhle a ona mi právě říkala tady to, že to fakt jako je úžasný, tak jsem právě si našla tady v blízkosti našeho domova právě paní, vybrala jsem si starší paní, protože jsem se prostě jako styděla k nějaký jako mladší paní, vybrala jsem opravdu starší, protože i právě může mít jako větší zkušenosti, nemusí to úplně jako tolik bolet, nebo prostě ví a jak, co všechno a takhle.
takže proto jsem si vybrala takovou starší paní, která byla by the way úplně úžasná, byla fakt hodná a fakt jako já jsem se třeba mega styděla, protože já se stydím prostě i na gindě všude, já prostě hlavně musím mít na gindě prostě paní doktorku a když jsem třeba byla vždycky jako na kontrolách, potom jako v porodnici a byl tam pan doktor, tak to mi věřte, že já jsem se styděla tak strašně moc, že jsem ani jako tam nechtěla skoro chodit, protože fakt já nevím, já prostě nemůžu, aby na mě někdo koukal, prostě nějaký pán jako, nebo chlap a ještě tam v té porodnici byl mladý, no prostě nevím, takže proto jsem si vybrala právě starší paní a jako wow, už jsem snad 3 dny po a mám to pořád krásný. To je fakt jako hustý, já jsem pečuměla. Stálo to 750 korun a paní mi právě jako říkala, když budu chodit jako častěji, tak že to bude jako pořád jako víc jako lepší pro mě, protože potom mi to jako bude růst pomalej a pomalej, což je opravdu super, hlavně jako pro mě. Takže ten, kdo se jako bojí ty brazilské depilace, tak jako bojte se, protože to jako bolí. Takže jako fakt to bolí a hlavně se to musí trošku jako narůst. Já jsem si myslela, že to jako už mám hodně a ona mi říkala, ještě ne, takže to bude ještě víc o to bolet. Takže no prostě je to takový jako téma, jako no, chápete mě, ale jako bolelo to, no, ale jako dalo se to samozřejmě vydržet. Paní jako říkala, že jsem jako dobrá, protože některý slečny prej se potí až tamhle na zadek. Takže jako dobrý, no. Takže brazilskou depilaci jako doporučuju, co jsme pro tu krásu neudělali, že jo, samozřejmě. Takže to je takhle, no. Já nevím, co bych vám ještě chtěla jako povědět, to je asi pravděpodobně jako všechno. Chtěla jsem vám říct tohle a přemýšlím, nevím, tyjo. Tohleto video bude takový kratší, ale už nevím, co bych vám úplně jako o tom měla povědět. Myslím si, že jsem vám řekla fakt jako ty hlavní věci, co jako používám, to holení a tak dále. A teď se budu snad budu se snažit vydávat opravdu zase ty videa tak, jak jsem měla. Malej strašně rychle roste, je to úplně úžasný a takže vám budu přidávat samozřejmě další videa o něm a už bych vám konečně mohla natočit tu večerní rutinu. Já vím, jsem hrozná a natočím vám ji. Že je to takový teď těžký, že prostě jak já jsem furt věnu, tak furt jako chci být s ním a je to jako, nevím, hrozný, no, takže prostě takhle. Takže já bych se s vámi rozloučila, moc krát děkuju za zhlédnutí tohoto videa, budu strašně moc ráda, když dáte odběr, strašně si vás vážím ty, kteří vlastně mi dávají odběr a moc krát děkuju, tak se mějte krásně a vidíme se u dalšího videa.